Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa, ve kterém budeme pokračovat v hraní tohoto úžasného draftu, se kterým jsme minule celkem po haluzi postoupili dál. Myslím si, že ten zápas byl celkem povedený, zajímavý, došel jsem až do prodloužení, kde jsem to nakonec otočil ten výsledek a dneska doufám, že budu mít štěstí stejně jako minule, protože minule prohrávat 2-0 v 85. minutě a otočit to na 3-2 v prodloužení je celkem halus. Mám proti sobě hráče v juventuských dresech, tyto dresy vídám celkem často, jsou pěkné, to musím říct. A ten tým, co je proti mně, je taky velice zajímavý. Ten Mbappé mě tam asi hnedka první jako zaujal nejvíc. Třeba Godin na stoperu si myslím, že zase není takový problém pro naše útočníky, ale uvidíme, jak to bude vypadat. Zápas nám bude začínat během chviličky, jak doufám, že se podaří v tomhle zápase něco udělat. Inzaghi nám tady bude ale asi tropit nějaké starosti. Castiejo. Ajaj. Koklen. No ne. Začátek byl teda odvážný od mého soupeře, to se mi taky vůbec nelíbí. My jsme minule měli taky ten začátek pomalejší, jak říkám, no já jsem vlastně od natáčení toho draftu FIFA v podstatě nehrál, hrál jsem zase nějaké jenom Squad Battles, takže dneska to asi bude zase celkem clown fiesta. Aha, super, za tohle si můžu sám, za tenhle gol Patrika Vieiry, protože tam jsem vytáhl Van Dijka, ten Pogba to dobíhal, byl daleko od toho, tohle jsem dojebal. No, takže začátek jako z říše snu, jako vždycky moje oblíbené začátky zápasu, kde prohrávám. Šancička. Velký úhel, ale myslím, že kdybych tam začal klíčkovat, že z toho stejně nic nevymyslím, proto jsem střílel. Hlavně nesmíme inkasovat nějak moc rychle další gol, chce to udržet alespoň takhle a potom to zase nějak udeřit. Ajaj, vyběhlý hráč můj, ne! Ne. Po dalších 4 minutách zase Vieira gól, jo. Tak tenhle začátek je teda topový. 2 střely na branku, 2 inkasované góly. To je fakt paráda. Ale tady nemůžu říct, protože tady jsem oba dva ty góly jako si celkem zasloužil dostat. No to druhé bylo takové, tam mu to pěkně vyšlo, ale ten první to byla vyloženě moje chyba. Ježíši Kriste, on trefí břevno, ty vole, z půl metra, zas natlakované na maximálně na 2 bary, ani ne, a on prostě, já nevím, já vždycky říkám, už vidím, jak na druhé straně by se toto stalo, ale já nemám nikoho vepředu, tam je jenom ten Krajv prostě, on nikdo se ani nevytáhne, nebo nesnaží se o to, a přitom hraju 4-3-3, a nikoho nikde nemám. Krajv, ono to nemá, hodíme tam aspoň sklus vždycky do golmana. Já vždycky doufám, že se ten balon třeba probuguje z jeho ruk někam pryč, pěkně. To ne, to už nemyslíte vážně. Maradona 2 střely, 2 tyčky, tak to je top. To je super. Tak hra asi se rozhodla. Třetí střela na branku, třetí inkasovaný gól. On se prostě dostane jenom na moji polovinu a dá gól vždycky. Já to nechápu. Maradono, kamo. Neuděláme z tohoto blamáž snad, ne? Faul. No, aspoň, že to píská. To bude možná moc. Ty vole. Ono to šlo asi stejně ven, jo, ale... Ale nebylo to špatně kople. Pojď tam hlava, někdo. Leviašin takový trošku zajímavý zákrok, ale máme aspoň rohy. Z tohoto zápasu, jakože... Mám to rozehrané tak blbě, že budu rád, když tady aspoň dám nějaké góly, aby to nedopadlo tak strašně, no. Když si vezmu, že to mohlo být úplně v klidu třeba 2-1 nebo aspoň 2, nebo prostě dvě takové krásné tutovice a... No aspoň, že toto ten farman má. Dvě takové krásné tutovice a já jsem z toho nic neuhrál. Na Maradoníka, pojď. Krajv. Já jsem si to posral sám, tento zápas. Toto se bude těžko dohánět. Komu tu mám nahrát? Tak, Pogbovi, Krajfovi, Eriksenovi, Maradonovi. Třetí střela s Maradonou, z třetí, prostě jako dobrá pozice, všecko toto byla samozřejmě ten jako nejmenší šance s ním zatím, ale zase netrefil bránu, ty vole. On kdyby třikrát trefil prostor té branky a ne brankovou konstrukci a tak, tak nejhorší je, že já se v tomto zápase vůbec necítím tak, že bych měl prohrávat 3-0 a já vím, že to bylo offside a kráva. To mě nejvíc sere, že já se vůbec necítím v tomhle zápase jakože, že prohrávám 3-0, protože mi přijde, že si celkem jako hraju.
že on zase jako nehraje nějak jako výrazně na mojí polovině a ani nehrál, ani vlastně jako ty goly dal za 8 minut, pak jednou utekl a to bylo všecko, no. Tak jestli teď, protože jsem to řekl, tak dá gól, ne, to by bylo super. Jako Van Dijk je fakt top, ten Van Dijk hraje jako neskutečně, ale bohužel je to 3-0, no, tak mě to zase tak teďka už ta obrana nezachrání. To se dalo čekat, že to budou umět. Maradona, prosím, no, konečně. 49. minuta z 48. Dali jsme gól, super. Tak v druhém poločase je aspoň trochu naděje. Tohle mě tak štve, tenhle zápas, fakt ten začátek prostě nepovedený a toto. Má 4 střely na branku, ta čtvrtá, jo, to chytil ten Farman vlastně tam tak jenom do rukavic. Já mám sice jenom jednu střelu na branku, ale k tomu mám dvě tyčky a jednu střelu těsně vedle. Toto fakt, tento zápas mě zatím netěší moc, ale třeba to dokážu zase nějak uhrát. Minule jsem taky prohrával o dvě branky v druhém poločase, akorát nesmím ten začátek zase tak dodrbat jako předtím, protože si myslím, že na tohohle hráče asi mám. Škoda, že to neprošlo, ty vole, to by tam ten Henry šel už sám do vápna. On má ještě taky Van Dijka, to jsem si nevšiml, že by měl ho v základu, nebo jsem si to jenom neuvědomil. Vím, že tam měl Ramose, možná si ho tam vystřídal, nevím, Juanfran. Ne, ty vole, dobře. To už jsem viděl, jak to letělo, že tam nikdo nebude. Velice důležitý zákrok, protože kdyby jsme teďka... kdybych teď předtím dostal gol, tak je to, tak už je v podstatě to, co... On mi to pískl, takové hovno. Dobře, Maradona. Ty vole, ten Salah půjde ven, ten hraje hrozně. Prosím. Jo, dobrý, fauly, za žlutou aspoň. Žlutá pro stopera je vždycky fajn. Jako ten Henry, většinou s ním nejsou úplně spokojený, ale dneska hraje dobře. Dáme na right wing Bale'a a Neymara si necháme ještě aspoň třeba 10 minut v záloze. 70. 75. ho tam dám. Zkus to tam nakopnout Sanchezu. Bale. Yes! Ty vole! Yes, Gerrard došel na hřiště a hnedka může ukázat srdíčko do kamery. Pojď sem. Wow, takový gól jsem teda hodně dlouho nedal. Takovýhle halus. To byla taková shoda okolností. Tady v této šanci jsem nechtěl udělat asi nic z toho, co jsem udělal, tak jak, přesně tak, jak jsem to udělal. Ty vole, tak toto, kdybych ještě trefil, tak bych to asi normálně vypnul, protože takový gól, vole, že se s ním v druhém poločase k ničemu nedostávám. Prosím. Dobře, Trippier. Nevím, ty centry prostě, já nevím, ta moje obrana nikdy není tam, kde by měla být úplně, já prostě nevím proč. Nevím, jestli je to moje chyba, nebo jestli jenom prostě shodou okolností to tak nevychází, oj! Tak toto musím uznat, že to udělal perfektně s tím Inzaghim. Ty vole, tak toto byl fest dobrý gol. Toto byl fest dobrý gol, toto s tím jsem vůbec nepočítal, že se kolem mě takhle pěkně otočí. To mě vůbec nenapadlo, že by mohl udělat. Wow, a přitom to sám dělám furt. Maradonis. Ne, proč jsem to nedal víc? Proč jsem to nedal víc tomu Krajfovi? Teď se mě to odráží tak, jak si zvláštně... Tyhle, ten Van Dijk je fakt všude. Jak můj, tak jeho. Oni jsou fakt skoro všude. No nic, jdeme tam dát Neymara. Při přerušené hře tam půjde Neymar. Uvidíme, jestli nám Ney pomůže. Bylo by super, kdyby ano. Aha, tak ten balon není můj, to jsem tak celou dobu jak si počítal, že je. Toto není dobré. Toto není dobré, Farman. Já už jsem zoufalý, já zoufale toužím po gólu. A to je právě ten největší problém. Nule, když jsem byl v této fázi zápasu, tak jsem to vůbec neřešil a vyšlo to a teďka to řeším moc. toto je hotovson. Toto je veliká škoda, ještě dostanu gól Mbappého. No, tak asi dostanu. Ještě, že tohle nebyl gól na 3-2 třeba takovýhle, to bych byl asi nasraný. Teď už je to jedno, na 5-2 je to jedno, že jsem dostal takovýhle gól. Farman dobře, akorát, že se to odrazí přímo Mbappému na volej a on to z takovéto pozice trefí přesně k tyčité. Škoda, proč nenechá zdát aspoň ještě gól? A to je smůla lidí, tenhle zápas. Ten začátek mi tak utekl a kvůli tomu jsem prohrál zbytek, ten Borez nebyl zas tak dobrý. Škoda, no. To mě mrzí, protože si myslím, že tento zápas jsem neodehrál vůbec špatně. Ten začátek prostě, fakt prvních 15 minut jsem tak posral neskutečně. No nic, tak si otevřeme to nic, co nám dají tyhle, jakože to, co nám dá draft. Jako Borez asi byl lepší, ale myslím si, že se tady dalo uhrát víc, no.
Tak ukáž, Premium Gold Pack, Silver Players Pack a Gold Pack, takže tady nedostaneme vůbec nic, Silver Players Pack. Prosím hráče z Cardiffu, dejte mi hráče z Cardiffu, protože ti jsou drazí jak prase. Hráče z Cardiffu, prosím. Ne, není tam, a toto nebude mít žádnou cenu určitě. Škoda no. Ukáž Gold Pack, že by byla taková haluz, jako teď se mi stalo, že by mi z něj opadl walkout, no po druhé asi těžko. Už jsem si málem myslel, že je to board, hráč je aspoň vzácný, když už nic. Ze začátku Fifi mohl padat aspoň drahý třeba Rashford, jo, ze začátku Fifi byli hráči, kteří byli drazí a měli třeba 90, teda 81 rating, byli takový, ale teď už to neplatí, takovéto věci, to už teď fakt neplatí. Tak co, aspoň tady, že by třeba haluz, ne. Tak mě je to líto, dámy a pánové, ale po druhém kole opět jsem z draftu vypadl. Tenhle zápas jsem si prohrál vyloženě tím začátkem, jinak si myslím, že jsem to neodehrál špatně. Škoda těch, a taky škoda, že jsem nedal rychleji nějaké góly, protože tam šance na to byly s tím Maradonou. Nedá se nic dělat, příště postavíme nějaký další draft, ve kterém doufám budu mít už trošku více štěstí. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte dole pod videem dát like, odebírat tento kanál, nezapomeňte mrknout do popisku, kde najdete odkaz na sportfotbal.cz, kde si můžete koupit s 20% slovou nějaké to fotbalové vybavení. Zároveň v popisku najdete můj Instagram a budu rád, když se podíváte i na můj druhý kanál Caged Dragon, protože tam tvořím poměrně zajímavá videa ze světa Harryho Pottera, myslím si, že by vás to mohlo bavit. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.